Když se vrátíme k tomu zápasu sportem a k laxnosti zdi, ve které byl Ronaldo a byl tam i Rabiot, tak jak si tohleto vysvětluješ, Vláďo, to chování takových hráčů ve zdi? No, je, to, je to prostě podcenění, že si říkali, se on střílí z velké dálky? Se Nebo se bojej balónu? Uh... Jak to musel, to podcenili tu situaci, že se otočili se divím prostě, no. hmm. Vyskočili zbytečně, to byla docela dálka, tam opravdu stačilo stát v té zdi, jenom prostě koukat se na ten balón. E, bylo, to, bylo to, daleko, z takové vzdálenosti většinou ten gol by neměl padnout, no, ještě takhle po zemi. No, hrozná chyba, samozřejmě těch hráčů, hrozná chyba, Já si myslím, že ten Ronaldo, že není problém jenom v Ronaldovi. Já myslím, že celý ten, ta skladba toho týmu Juventusu se mi nějak nezdá. mi hmm. se ten tým, ty hráči okolo něj, že to není dobře sestavený. Hmm. Hmm. Ještě k té zdi, tak Johan Krajv říkával, že do zdi by neměli chodit pohlední hráči, protože se bojí o svoji tvář. <laughs> Považuješ se za pohledného člověka, muže? Ne, já bych byl pevný ve zdi. tam doma stál. No. No. Chtěl by si přijmout tu ránu tím já, balónem? Jako já myslím si, že bych se mohl klidně nechat najímat fotbalovými týmama jenom na tu zeď. Jako zbytek bych asi neuhrál, neuchytal, neuběhal, ale ve zdi bych byl pevný. Kdyby jsi tam byl, tak by nedostali gól, že ne. Určitě, Takže ne. s tebou by postoupil. Jistě, jistě. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích o Sport.